Ok, a pánové, vítejte u krásný dá, jmenuji Tonky Zák a dneska tu máme třetí díl a bohužel poslední díl z mojí nové série na tři díly a tenhle raz se jmenuje Mutant Espace Horror Game, takže vykačování dva, dej to odběr, dáme si play a dáme si bohužel krátký si baby. Je to diváci čatnička, tam stavíme, je tu Mutant Espace Horror Game sátle, papírek číslo 1, se použije, nice, máme papírky, další papírek tu není. To je velké zklamání, mutantu je bez tak, on tu není ten mutant, mám papírek, psátelé, papírek se použije, jasně, papírek dvojka a papírek trojka, psátelé, dneska dopravím, v jednom pondělí, úterý, mám někam se točený, takže to dáme. Máme si papírky, psátelé, to nastavíme, to je časně mutant, on tu není, týpeček, on tu není, papírek se použije, máme 4 papírky, psátelé, 5 papírku, cože? Mám 5 papírku, já panové, to je části nějakého klučíka, ne, chápu správně, to není klučík. Jasně, velkome, kde ten mutant? Kde ten mutant? Já se bojím reálně, to mutanta, on tu není, cože, nemám léky ani. Léky tu nemám, tu nastavíme, léky že by. Léky tu nemám, cože, typečku, to je mutant, pane bože. Čau mutante, ty uteču na flex, čau. Kamaráde, jasně, to je ta lokace, to jsem nedal u té části, je lokace, ta není slepá, to je jasně papírek možná jo. On na ně tu papírek, prosím nůžky vezmu, mám jamet, máme nůžky baby, máme oko, cože, mám oko, mám nůžky, mám papírek, takže si věci na lokaci, to se využívá 100%, kamery nefungují, typek unesem, cože, unesem ten typek, ne, mám 6 papírku, co jenom zpátky, reálně, typečku, mutante, kde ten mutant, on je dole, cože, on je dole ten mutant, aha, on je dole ten typek. Čau týpku, čau mutante, dneska diváci je pondělí, z neděle to upravím, dneska, já vám tomu na zítra, co já vím, to je jamet. To nefunguje, pane bože, na 5 papírku, 6 papírku mám, reálně. To nefunguje, i tak ta se dneska končí, psátelé, ona se i tak ta se nekončí. Papírek, jsou tam papírky, psátelé, to nefunguje, mám jamet, mám nůžky, to nefunguje, proč nefunguje diváci, proč nefunguje reálně. Ne, velký problém, nevím, co mám dělat, pane bože, to je slabá lokace, se mi zdá, jo, to je část slabá lokace, nic tu bez tak není, žádný kej tu není bez tak, on tu je, co tu je, léky, jasně léky, se nepoužijí, protože nemám žádné věci, nemám jamet, přátelé, mám křínku, elektrika, cože, to je fuj is, detaily, jasně, jsem já zpět, mám tu 4 papírky, to je asi 102 papírky, to dáme, moment. Ten typek, já se bojím reálně, on tu je typečku, já jsem mrtvej, mohu získat 6, 7 papírku, spíš 6 papírku, já panové, jdu mají jmenu, dáme to já panové znova, fakt se dáme poslední kolešní rejka, je tu Yo Collection, pisture, získal jsem 500 zpěček, mám 8200 zpěček, tak se nepoužijí, jasně moment, to je 30, to je 80, já jsem Nikramer, no co dělat, je tu normál, dáme si pleďváci a prosíme krátký cich a bude to poslední kolo. Jsem dělat zpět, mám si papírky, snad to dáme, tento level, prosím, je tu jamet, tu je papírek, je tu jamet, máme nůžky, baby, jsou to nůžky vůbec, candy PS, ano, jo, také, super, psátelé. Máme nůžky, tohle části elektrika se mi zdá, je tu elektrika, no tu není té části elektrika. Šublíky, jsme nepoužijí, psátelé, i tak ta série dneska končí, nevím, psátelé, další horší věci. To je časně co? On tu není ten mutant, on tu není, dobrá zpráva, čau mutante, léky cože, mám tady spoustu léku, nám panové, mám tu spoustu léku, papírek tu není, cože, 4 léky, cože reálně, ne ten dipek, moment, 4 léky mám, ten dipek tu nemusí být, on je dole, staknutý, dipek je dole, jasně chápu správně, jamet, jasně, dojdeš jamet, what the fuck. Tu jsou ty papírky, tu jsou ty papírky, SBB, tu jsou ty papírky, je ten typek. On je tady na vrchním poschodí, cože? Papírek tam je, co je tam papírek, cože, reálně. To je papírek, máme tu něco, není tu nic, bebe. Prosím, kde ten typek? Typečku. Hej, ty lupáku, pojď sem lupáku, no jo, pojď, už tě vidím. Sračka, skurvená, ti uteču, sračko. Pojď sem, no jo, ti uteču, jsi sračka, skurvená, papírek se použije, jasně, papírek, to je z části je co? To je ten mutant,
Mutante, jdi do fakla, běž do rýti, mám 6 papírků 8, já to dneska dát, co dneska vyrát. Takže běž do fakla, mutante, běž do rýti, kamaráde, jde ten mutant. On je dole ten mutant, yes, to je srabko, spíš slabko. Já se nebojím jako mutanta, to je nic, to je slabý. Kamaráde, má papírek, kde by? Papírky, jsou tu možná papírky? Tu nejsou ty papírky, pane bože, to jsou ty papírky, cože? Mám nůžky, kady pijet, moment. Co dál, psátelé, co dál? Mám nůžky, ale nepoužijou se. Tady se velké zklamání, to je část těch výtah. Se nepoužije, mutante, jsem mrtvej, psátelé, prostě konec celé série, jsem mrtvej. Cože, mě neviděl, on mě neviděl. Slabko, jsi sráč, jsi slabka, to nic, to je pleb. To je zamčery, cože, to je zamčery, se nechám zabít váci, jo, nechám se zabít, to je zamčený. Papírek číslo 6, 7 papírků mám, cože, já mám 7 papírků z 8, psátelé, moment. A, já mám papírek, mutant, nikde, on tu je ten mutant. Čau kamaráde, čau slabko, jsem mrtvej. To je časně papírek, on tu není ten papírek. Velký problém, on tam tu je, jasně. Nemám kej a jsem mrtvej, baby. Léky, jsem mrtvej, tak co mám dělat, psátelé? Jsem mrtvej, to je týpek bez tak. On tu není, on tu je, psátelé. I tak ta série dneska koží, psátelé. Je to prostě mutant, espace a nemám žádný papírek, psátelé. To je velký problém, když máte papírek a se konci. Můžu bugovat. Pane bože, jsem neviděl. Typečku, mutante. Pane bože, co mám dělat, psátelé, nemám papírek. Jsem prostě mrtvý, pánové, a budeme se u dalšími sérií, dáme tohle, psátelé. Dáme se tohle, baby, to stavíme. Dáme sem tohle hru, ten mutant. Mutant nespáce, dneska končí. Dáme to instalovat, ano, co tu dělám, psátelé. Dáme se OK a budeme se u dalšími sérií, tak zatím, čau, čau.